Adame, Sparta vyhrála tady v Edenu v lize po 8 letech. Jak dnešní výhra chutná? Tak jo, myslím si, že chutná velmi dobře. A i když ten zápas už nic nenapovídal, ale viděli jsme, že to je derby, že oba týmy do toho dají maximum ze sebe a i proto jsem rád, že jsme to dneska zvládli a zvítězili jsme. Derby jste rozhodl vy, 12 zápasů jste čekal na svoji premiérovou trefu a tu ránu ideální, jste si schoval úplně ideálně a nemohlo to dopadnout vůbec lépe? Já jsem četl před těma zápasama, že jsem ještě neskoroval Slávy a i kluci v týmu mě to říkali, že dneska je ten správný čas to prolomit a myslím si, že dneska jsem to prolomil velmi stylově a jsem rád, že to padlo ještě na stranu tribuny Severa a jsem rád, že jsme dneska zvítězili. Vy jste se rozhodl, že vypustíte takovou raketu na stranu brankáře? Jo, tak my jsme se o tom tam bavili s klukama, kdo si to veme. Já jsem si na to věřil. Řekl bych, že jsme se o to i hádali a jsem rád, že mě to kluci přenechali a já jsem říkal, že buď to skončí v 60. řadě nebo takhle v šibenci a myslím si, že to byla třešnička na dortu, že to skončilo takhle. Jak moc pravděpodobně ne je, že to byl váš poslední gol derby? Tak to bych asi nechtěl předbíhat nějak, ale jsem rád, že jsme to dneska zvládli za 3 body a teď se soustředit na finále poháru a ve středu to zvednout nad hlavu.